Už lidi, takže dneska máme babička 72. narozeniny a já chci dělat takový překvapení na YouTube. Takže jde mi překvapit. Babí? Babí? Dneska máš 72. narozeniny a tohle bude na YouTube. Co? Tohle bude na YouTube, protože máš 72. narozeniny. A co mě tady... Všechno nejlepší. No, ty jsi mě už popsal.